V první polovině března schválila Asociace krajů návrh pravidel pro přerozdělování daní mezi státem a regiony. Pokud by ale vyšel v platnost, Praha by ročně přišla o 2,3 miliardy korun, tedy o více než polovinu státního příspěvku. Peníze by jí pak ale chyběly pro výkon krajských kompetencí. Vedení metropole chce proto Asociaci krajů vyzvat, aby návrh přehodnotila. Pokud by došlo k tomu, že vláda a parlament toto rozpočtové určení krajů schválí, tak dojde k tomu, že Praha nadále nebude schopna vykonávat své krajské kompetence jak v oblasti školství, tak v oblasti hromadné dopravy, v oblasti správy individuálních komunikací ani v oblasti sociální. Návrh by teď na základě předchozí dohody s ministerstvem financí Zbyňkem Stanjurou měla posoudit vláda. Hejtmani se na úpravě pravidel shodli většinovým poměrem. Proti se postavili jen Praha, Ústecký a Moravskoslezský kraj. 11 kolegů hejtmanka a hejtmanové se shodli na tom, že obrat Prahu je ten nejlepší mechanismus. Já se domnívám, že zrušit motor, který živí celou republiku, tím, že mu seberou peníze na své fungování, není zrovna šťastné. Jen v oblasti školství už Praha přišla o 500 milionů korun na nepedagogické pracovníky. V rámci úspor totiž náklady třeba na školníky, kuchařky nebo uklízečky, které ještě loni hradil stát, nedávno ministerstvo školství přesunulo na zřizovatele, tedy i na Prahu. Když si vezmete oproti minulému roku minus 500 milionů na nepedagogické pracovníky a zároveň si řekneme, že se pravidelně do Prahy hlásí přes 40% žáků z ostatních krajů, tak toto znamená, že bychom to asi měli přeučit ostatním krajům a jsem zvědavý, jak by na to reagovali. Pokud se podle pražského radní pro školství Antonína Klecandy změní pravidla přerozdělování daní mezi státem a regiony, budou Praze chybět peníze i na výstavbu nových škol. Řešením by podle něj pak byla spádovost středních škol, podobně jako je tomu u těch základních. Nebudeme mít ani na výstavbu těch škol, které primárně už stavíme pro žáky z ostatních krajů, takže bude nutné požadovat, aby v zákoně byla spádovost i středních škol, nejenom základních. V případě, že to nebude, tak doopravdy není možné ty děti postupně kam umisťovat. Může být spádovost například u gymnázií, středních průmyslových škol a podobně. To mají všechny kraje, beru, že neprojde například spádovost u konzervatoře. Proti plánované změně bude podle Kovaříka hlavní město bojovat ve sněmovně. Návrh krajů totiž prošel napříč politickým spektrem. V tuto chvíli tak podle něj vedení Prahy nepomůže, že koalice na magistrátu i ve vládě tvoří stejné strany. Kristýna Svobodová, Televize Praha.